co to chceš? Vrátit ti tohle. Vážně jsi myslel, že takhle jednoduchý trik neprokouknu? Popravdě? Myslel. Protože jsi nula, stejně jako všichni ti buraní tady. Romane, uklidněte se, nebo uvidíte. Nebo co? Vy už vymůžete, víte co? Nafackovat, jestli nepůjdete hned pryč. Přesně tak. Vypadni. Samozřejmě, že půjdu. Jenom jsem chtěl tohleto mistru Linhartovi předat osobně, aby věděl, že na mě nemá. Prostě si řekni cenu, Romane. Já to koupím. Tohle už není o penězích, je to osobní. Když vy budete blokovat stavbu elektrárny, tak já tu pastvinu zničím. A celou vesnici taky. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.